Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Ahoj, já vás zdravím, ryby, a podíváme se na to, co vám karty přichystaly na prosinec. Já už se směju, protože první dva výklady mi přišla jako docela slušná jízda, tak uvidíme, jak to bude vlastně u vás. No, jízda do tmy, no, zdá se. Tak. Tady je to taková spíš jízda do tmy jako finanční, do nějakého. Možná jste mysleli, že poplujete do trezoru nabitého penězmi, vy ho otevřete, zjistíte, že tam peníze tak nějak jako chybí. Jo. Jsou tady nějaké důvody, proč máte něco splatit, máte něco završit finančně, něco doplatit. Zbývá tady kousek k tomu, abyste něco doplatili. Tak je to obecný výklad, nebudeme si namluvat, že všichni mají takovýhle kousek doplacení, ale může u to zbývat 4 měsíce, 6 měsíců, 6 roků, co ještě? 6 měsíců, 6 roků, to je kousek v podstatě z 20, že jo, třeba. No a teď jako zjišťujete, že zrovna teď vám teda jako chybí. Čekali jste, že zrovna teď vezmete ty peníze a dáte je a budete mít doplaceno a zrovna teď se něco pokazilo, zrovna se ty misky vach jako přesunuly, zrovna teď to není zrovna optimální a zrovna teď vám chybí na splátku. Pokud tu není maminka, protože maminka mohla odejít, maminka mohla taky přijít o práci, maminka, pokud tu není záchranná síť v podobě maminky, pak bude potřeba požádat milenku, milence o nějakou finanční rezervu, půjčku, něco. Přijde mi, že tu hraje roli pýcha, jakéhosi muže tady, který jako to chce zvládnout sám. A pak je tady ještě varianta, že vlastně tu odchází muž a nechává tu za sebou ženu samotnou. Jaký varianta? Ta žena musí doplatit najednou něco víc za něho i. Jo? Ten je takový bezstarostný vlastně. Vyvázaný. Ten je vyvázaný, bezstarostný, možná, že tato žena se s ním rozejde, rozchází, přebírá si něco k doplacení. No ale neví, jak to vlastně všechno bude. A nezdá se, že by na tom oba byli tak jako nějak uspokojivě. A nevím, proč ona si na sebe přetahuje něco, přebírá si něco na sebe za něj, proč za něj přebírá odpovědnost. Ostatně ta maminka tady možná má peníze, ale taky nepustí, aby poučila svoji dceru, jakože, no tak děvenko, jako já tady nebudu blbá, nebudu ti dávat svoje uspořené peníze, abys ty za něj něco doplácala, když to je jeho odpovědnost, to je něco v tom duchu, to tu je. Přičemž skutečně tady je nějaký destruktivní vliv, jakože já mám ve zvyku prostě být mateřská a přebírat odpovědnost, no dobře. Ale tady to je ještě jakože spojený s karmou. A tam mi to chodí
Jak ona se ta knížka jmenovala? A jak se jmenoval ten spisovatel? Ani jedno, ani druhý si teď nevypadl. Byl to maďarský spisovatel? Jak se jmenoval? Nevím. Když svíce dohořívají? Je to možné, že se ta knížka tak jmenuje? Jak je tam ta žena, co jako se nechá oloupit o všechno? A ten muž se pak znovu vrací nějak v té knížce a znovu ji oloupí o všechno. A ona to jako přijímá. To je ten přístup téhle ženy. Ona se klidně nechá jako úplně odrbat na kost, protože karma. Protože to cítí, vnímá, že to tak má být, jako ta matka to úplně nepobírá. Asi to nepobere nikdy. Konec konců jí od dcery odděluje její vladařské jablko. Konec konců pod ní stojí spravedlnost, to znamená, ona má smysl pro spravedlnost a v toto nevidí jako spravedlnost, přesto ta dcera to vnímá jako... To je prostě trest, který přijímám s vděčností, s pokorou. No, to by mě šlehlo, kdyby mi tohle vyprávěla moje dcera, jo, že vlastně si přebere dluhy tady potom frajírkovi, co se tak odejde bez odpovědnosti. Ale přijde mi, že to je jeden z těch příběhů, jo, který tady je jako dominantní a všechno se to může jako variovat do toho vašeho života. Přičemž je tady i taková odnož jako rozvodu, že se dva rozchází a ta rozvodová linka tu není klasická, jakože žena využije chvíle, kdy muži spadnul rozum do klína, jak se říká. Tady tomu muži rozhodně ten rozum do klína nespad. A drží se nějaký smlouvy, dohody, manželský dohody a kdo odejde s pláčem, nebude rozhodně on. Nevím, proč tady tu matku cítím jako komplikaci, zvlášť pokud bydlí v domě. Jo? Jakože co s ní teď? Kam ona tedy půjde? Jako nemůžu jí strčit do domova důchodců. A tady zase cítím přebírání odpovědnosti. A vidíte, jak mám zaťatý pěstě. Úplně mě to nutí jako kdybych zatloukal tady nějaký hřebíky, nějaký těžký energie a přijde mi, že ta dcera si tady zase něco přebírá. Jako, proč přebírá odpovědnost tato dcera za tuto matku? Proč? Přece ona je svéprávná. Je. Ona se může rozhodnout. Ona může navrhnout řešení. Já nemusím jít za ní s tím, že se o ní postarám a mít takový ty řeči melodramatický. No přece tě nestrčím. Prosím tě, dej mě tam. Já už chci mít klid, hlavně od tebe. Já neříkám, že to musí být takhle jako razantní, ale ta matka může říct, prosím tě, nepanikař tady, tak se na to podíváme jako čistýma očima. A já prostě cítím, že mě jako nevadí, když budu tamhle bydlet na ubytovně chvíli, než se ty věci vyjasní, než se prodá tady ten byt, než to poplatíme, než tohle, než tamto. A pak se uvidí, že ta matka je komplikací do té doby, dokud tahle ta dcera tady furt jako je melodramatická a vyvádí. Jakmile přestane vyvádět, ta matka jako kdyby se otočila a řekla, můžu v klidu odejít. No může. A pak tady je ještě jedna linka a to je linka smrti, jakože matka zemřela a dceři zůstaly nějaké dluhy. A manžel, kterého řekněme nevnímá jako podporu a ty dluhy a ty finance, co teď musí řešit, to je jako nad její síly. Jo. Spravedlnost mně přijde, že tu jako je, že to vlastně tady ty karty vůbec neřeší, jestli tohle, to, co tu nastalo, je spravedlivé nebo ne. Jo. Podle karet to všechno má nějaké své důvody. I to, proč ta dcera tak jedná, i proč ten muž je takový, i proč tahle ta matka je taková, jaká je. Všechno je to pod tou spravedlností. Ale ta spravedlnost ovlivňuje nejvíc tu matku, co znamená, ta matka bude nejvíc morální, moralistická, morální možná taky, ale moralistická, jakože bude mít takové soudy, ale já když to teď říkám, tak mně přijde, že to je vlastně trefný, že vlastně ona co říká, tak je trefný, je to trefný. Je to trefný prostě. Neochota se narodit, no. Jaký zajímavý, jo? Máme tady takhle tu císařinu obrácenou tím bříškem vzhůru a máme tady ten hrobeček, jako jo. Taky neochota se narodit. To je docela... A nad tím máme zase. Máme tady dva hrobečky, které obklopují tady tu císařovnu. A je to spravedlivý.
neochota se narodit. Možná, že tu je nějaká duše, která se nechce narodit. Tak to vzít jako v potaz v té jako záležitosti, kterou řešíte. Možná si nedokážete odpustit nějaký potrat jako z minulosti a tady je prostě informace, nechtělo se to dítě narodit, nemělo být se mnou, my jsme se měli rozejít. Možná, že jsem to dítě chtěla jako pojistku pro vztah, který, jak je vidět, nevydržel, když se dítě nenarodilo. Je tady jakoby rozšíření pohledu na ten potrat. A pozor, proto říkám, nekoukejte se na věžbu na prosinec jako na to, co se má stát, spíš jako na vysvětlení toho, co se děje. Jo, aby to nebylo, že Ježíš Maria, já něco. Ne. Tohle je informace pro ty, kteří tím prošli. Ne ta informace, že bych tady měl někoho já jako děsit, že něco přijde takového. Takže tak. Chodí mi tady ještě to jablko a chodí mi, jak je ten okraj černý, teď mi přijde, že to je jako zkažené jablko. Zkažené jablko tady také prostě je. A tak to je potřeba vzít. Má nějaký svůj význam. Tak ho prostě seberu z pod stromu a vyhodím. Teď to nevztahuji k tomu dítěti, tam mi přijde, že by měla být úcta. Jako uctít si to, uctít si všechny potraty. A tadyhle to zkažené jablko, mně přijde, že je věcí toho vztahu, který tu nepřetrvává, prostě který tu se rozpouští, se mi chce říct. No jo, tak tak. To je teda brána do tmy. No tak jo. A my se uvidíme třeba 6. prosince v Tarotskopech na rok 2020 anebo příští týden v obyčejných pořadech. Mějte se, pa, pa.